seděl na obláčku, čáry máli čaroval, vyčaroval Mikuláše, moc se z toho radoval. Pozor na to, milé děti, čarování není žen, něco se mu nepovedlo, Miku, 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 Mikuláš přišel s čertem na koláč. Miku, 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 Mikuláš přinesl nám zimní čas. Hudry, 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 čertíci mají rožky v čepici. Hudry, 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 čertíci mají černou. A jaký dáreček si přejete najít pod stromečkem? Já bych si přála panenku a lasítko. Výborně. A jak se jmenuješ? Karolinka. Výborně. A Verunko? Verunko, co ty si přeješ? Pod... Panenku. A řekni, jak se jmenuješ? Verunka Celová. A kdo? Tereska nám řekne, co si přeje? Já se přeju bodík vody, bodík baterku. A řekni nám ještě, jak se jmenuješ? Tereska Novotná. A vedle Dominiček? Dominičku, co si přeješ pod stromeček? Bagr. Já taky bagr. Ty bys já taky bagr. A řekněte nám, jak se jmenujete? Dominiček a Agatka. Výborně. Děti, jak dostrojil takový krásný stromeček? My. Všichni? Já už stromečka všichni. A líbí se vám? Jo. Jo.
čertíky. Čertíku, Bertíku, co to neseš v pytlíku? Čertíku, Bertíku, co to v pytlí máš? Je to myš, šedá myš, snad se rohu nebojíš. Je to myš, šedá myš, snad se nebojíš. A Mikuláši a Andílku děkujem za nadílku. A ty čerte rohatý, jen si vrstaň za vraty. Celý rok jsme byli hodní, ve školce jsme nezlobili. Hračky si vždy uklízíme a po večer nic nezazvíme. Výborně. Mikuláši, Mikuláši, kdo to tady i straší, kdo to říčí řetězem a proč sebou přišel jsem. Rohatý, rohatý, skočí jsem až na paty. Rohatý, rohatý, černý střapatý. Máme tady hodně dětí? Jo. Opravdu? A nebo se tady neodejde někdo, kdo zloví? Ne. Ne? Já nevím, Mikuláš. Taky všechno sníte? Jo. Ovoce, zeleninku máte rádi? Jo. Ano. A neubližuje tady někdo nikomu? Nebije se tady někdo? Třeba tady ta holčička, co nám zaspívá, nebo něco řekne. Mik, miku, mik, miku, miku, a přišel čert na koláč. Mik, miku, mik, miku, miku, a činil jsem nám zimní čas. To je krásné, Andílku, to dostane. Ano, to se nám moc líbilo. A tady tom klapečko vydáme taky. Prosím, a ne, zaště jsi hodný, šikovný. Čertíku, tady jsou hodné děti. Opravdu, podívej se, mám ještě poslouchat. Ty chceš tak... Vůbec nezlobí. Mikulášku, tady tance taky tato holčička. A řekni nám, jak se jmenuješ. Já jsem dělala na soustavě. Aha, to je všichni na holčička. Tak krásně umí. A já umím to, když to zabere jak můj. Dobře, tak nám to zaspívej. Teda. To si rádi poslouchej. Panáček,
na hlavě měl prsáček, místo očí uhlíky a až dolů knochlíky. Chodí, chodí bos, má červený nos. Výborně, tak moc krásné. To se nám taky moc líbilo. To je hezky. Tak děti, nashledanou. Dobrý den. No já se tady dívám, tady jsou asi samé hodné děti. No já tady vůbec žádné zrovna nevidím. A tady ta holčička se jmenuje jak? Adélka. Adélka, ta bude určitě taky šikulka. Umí hezky poděkovat. To je hodná holčička. A tady Erička. A Erička je hodná, poslouchá. Jo. No nevím, nevím. Trošku někdy zlobím, ale už se polepší. Vážně. Řetíku, mluvím. Ano, řetíku říká, že se polepší. Polepšující okolí. Ano, no, tak když je hodná. Prosím. Děkuju. Umí hezky poděkovat. Ještě poděkujem hezky. Děkujeme. Andílku. Děkujem za nadílku. A ty čerce rohatý. Celý rok jsme byli hodní, ve školce jsme nezlobili, hračky si vždy uklízíme a po večerníčku zaspíme. No to je krásná básnička, ale aby to bylo tak doopravdy. Buďte moc a moc hodní a mějte se krásně. Abyste našli pod stromečkem ještě nějakou nadílku. Tak děti, nashledanou. Nashledanou. Co myslíte? Je tady někdo zlobivý? Ne. Ne, samé hodné děti. A když někdo zlobí, jestli se přihlásí, Mikulášku. No to teda nevím, jestli se tady přizná. Omluví se kamarádovi. Co jsme to říkali? Umíte si tady uklízet hračky? Jo. Jo. A posloucháte maminku doma? Jo. A paní učitelky ve školce? Jo. No teda. A co při obědě? Sníte všechno? Jo. Masíčko? Jo. Zeleninu? Jo. No teda, paní učitelky. A přidáváme. Ještě se jich přidáváte. Mikulášku, to není možné, podívej se do té knihy, jestli tam není něco napsané. No nevím, jestli se tady někteří kluci třeba neperou, neubližujou si. No, bude se muset podívat. Ale, něco tu máme napsané. Martínek, a co Martínek nezlobí? Trošičku, jo. Ale no. Přednese nějakou básničku, že? Ano. Umíš něco? Bum, bum, na vraka, čerti buší na vrata. Bum, ta rata, bum, ta rata, na ty vrata, na kusta. Čmárají na ně, čmárají více, na čmárali, čmárají se. Cupy, rupy, cupy, ty, zadu, pali, kopy. Výborně, pěkné, to bylo pěkné. To je krásné, prosím. A ty jak to jmenuje? Víša Brázda. A netloubíš? Někde ale trochu jo. Jo, a koho nejvíc? Kamarády nebo maminku? Nebo ve školce? Nebo ve školce? Ani nevím. Všechny trochu jo? To bude. A jak ty se jmenuješ? Tereska. Tereska je hodná? Děkuji. Prosím. A ty jak se jmenuješ? Karolínka. Karolínka.
Karolinka poslouchá. Ano. Kdo tě škrábe? Můj brácha. Bravo. No teda. A je vegetačka. Dobil jsi si ho, ty čertí si neveznou. To se nedělá hodným holčičkám. A dala bys ty jítka čertíkovi? Nedala, že? No ty holčíkovi. Dneska jsou hodní Mikuláši. Ano. Ale někdy určitě je trošku zlobý, že jo? No, je pravda. Děti zlobí někdy. Vyčaroval. Váše, tak se z toho pozor na to, milé děti, čarování. Něco se mu nepovedlo a byl z toho. Ano, to je pravda. Koničky cinkaní, koničky kusaní, dobré věci jela paní svinka. Kusnula pepřinu, přikryla pralínu, to je ta pravá zima. Ona sníže, kterou noši, kolem tačí bílé oči. Sněží, sněží, sněhuje noc, prznou uši, przne nám nos. Thank you.
Kulášku.